Vezmu si tady tušku. Čas si to uložit. Můžu si uložit hru, pokud mám tušku. To bude na jedno použití, co? Safe 1. Are you sure? Ano. Dobrý. Jo. OK, takže mám ještě dva savey. Baterku mám equipnutou. Ale nějak chcípá, to bude skvělý, to bude mít ten hororový element. Pravý chat to odehraje bez saveu. No, tak... To ale není tak jednoduchý. Kdekoliv, kde to svítí, je tma. Vojtěch Fišar 2020. Co ty picičky? Not yet, but I think I'm onto something. This house is full of locked rooms. I think there's something hidden here that nobody knows about. Je tady něco schovaného, o čem nikdo neví. And don't mention this to anybody, especially Gary. He'll steal any story from us. Necháme si příběh pro sebe. No ale co teď? Teďko mám akorát... Počkejte, když mám baterku, tak bych mohl dolů do sklepa, do té části, kde je tma. A konečně tam kurva něco uvidím. Než se vrátí ten s tou pizzou. Luku, díky za kilečko. Hermonde, díky za 50. Já nepojedu pro pici, ty vole, jebetí. Proč bych já jel pro pici, já musím zůstat v baráku. Nemám jet pro ty piciče, já mám důležitější věci na práci. Vylutí to. Nic. Páčidlo, fuck yeah! To beru. Tím by možná šla vypáčit ta skříň, za kterou je ta díra. Online, můžeš dát tomu borcovi suba. Ne, nemyslím si. Co to zas je? Tady nic není. Tohle nejde lootnout. A to je docela malá místnost tady. Počkej, jsem se ztrácel jenom v tadyhle z té malé místnosti celou dobu. Já jsem fakt retardovaný. Zkus vypáčit pračku. Vypáčím tohle. Nejde použít. Zkus vypáčit díru v zemi. Jak chceš vypáčit díru? Tohle to vypáčím. The fuck is this? Doorknob. Čekala jsem něco horšího. Páčidlo mi zmizelo. Klika, někde chyběla klika, teď nevím kde. Proč je všechno rudý? Začíná být tma. Skvělý. To bylo v kuchyni někde. Ty pičo. Se mrknu k tomu autu. Klika byla asi u dveří. Chat. Víte, že vaše rady jsou úplně k ničemu? Co to? Yo, what the fuck? The van? Je tady zápisek. Oh. First person tam je, podívej se do ovládání. A to je search view. To je kvěčko, to není first person. Ečko je luk. A to je, že stojíš na místě. Ty se nemůžeš hejbat. To je co na hovno. Teď už nemůžeš nikam odejít. Vypadá to, že si zahrajeme hru. Budeš chytat vajíčka. A já? Budu chytat tebe. Najdi je všechny a možná můžeš odejít. Ale jestli ne... Ten blbej joke, snad je použiješ dobře a děkuju, že jsi tu pro nám tolik dlouhých let.
Krigre, děkuju za 1000 korun českých. Hele, neomlouvej se, tady jako hromada lidí má hloupý joky. Já hlavně. Takže to vůbec nehroď, jo, to vůbec nehroď. Já doufám, že si tady trošičku ulevíš, trošku zrelaxuješ. Přebereš si to v hlavě, rozumíš? Budeš tady mít svůj safe zónu. Tadyhle to je safe space, jako měl Cartman. Tady tě nikdo nemůže na tebe zautočit. Zmrdus, bude mazat všechny negativní komentáře na tebe. Co to kurva je v tom autě? To je bug? Děkuju za to líťo každopádně. Jdeme nahoru. Co to za to dítě? Který dveře neměly tu kliku? Nějaký dveře neměly kliku do prdele, ale který? Spurdo, dík ze 13, děkuju. Kde jsou pici? Něco se děje. V kuchyni? Já vlastně. Dodávka byla rozmrdaná a je zamčená brána. Kde je Tom? I don't know. I can't find him either. Nemůžu najít ani Toma. Must be the goddamn real estate agent. Určitě z tomu, že ten realiťák. I told you get another 50 bucks when we were done. Come out, you chicken shit. Dáme ti dalších 50 babek, když vylezeš, ty idiote. Damn, Gary, it's getting dark and this place is scary and gross. Can we finish this? Fine. I don't know where the hell Tom is, so you're gonna have to hold the camera. Okay, já budu držet kameru. Tom je ta, Tom píše, tady jsem. Chat, nevěřte tomu Tomovi v chatu. Pravej Tom, už se určitě převlíká do toho králičího outfitu. Nevěřte Tomovi doslova. To je Little Silent Hill? Něco takovýho. What? I don't know how to work this. Já nevím, jak mám pracovat s kamerou. It's easy, just hold it steady, that's about it. Easy, prostě jí drž. Krále si, k čemu tě potřebuju? Drahý kameraman, 5000 korun na den. Doslova, kameraman musí jenom držet kameru rovně. OK. Action. This is Dana Turner, on location. I've just been informed that we're stuck here. Someone has wrecked our van and we can't get our fucking pizza lunch promised by my producer. Is Anthony Smith, executed in the electric chair in 1985, back from the dead? And back for revenge on anyone who enters his house? Find out soon if we don't get the fuck out of here! God damn it, Dana! Cut! I want my lunch. I can't work under these conditions. Fine, we'll take a break. Hey, intern girl, see if you can find where the hell Tom is? Ty vole, to kolik pauz tohle natáčení bere? Holy shit. Dobře, tak já jdu najít Toma, no. Asi jdu zkusit tu kliku. Co jinýho mi zbývá? Víš, jaký dveře neměly kliku, ty, co mají smůlu? Chat, za každý jeden. Pepe Payne's joke. Umře jedno koťátko. A vy to děláte dobrovolně. Vy farmíte ty joyery. A tohle to je výsledek. Okej, okay, to je ono. Nyní můžu odevřít. Let's go! Tady jsem ještě nebyl. Hele, pohrabáč. Fire poker. That's a pretty good weapon. Oh, už mi ta hra dává zbraň. Piča! Nevím, jestli je to tím, že se necítím dobře, ale začínáš mi připadat hezčí než moje bývalá, která se mnou teď rozešla. Neměl bys čas na obídek, kapa. Tato hra začíná být extrémně děsivá. Nejsem si jistý, jestli tady tou hrou samotnou, ale kámo, necítím se bezpečně na tomhle tom streamu. Ok, můžu mlátit fire pokerem. Košíček na vajíčka, velikonoční. To mi připomíná ten excelentní facebookový memísek, který sdílela moje máma na Facebook. Sdílela: tak děti, nezapomeňte popřát učitelce veselé Vánoce i šťastné Velikonoce.
Primula jokes, lololol. Protože bude karanténa až do té doby, chápete to? Pochopili jste to, boys? Hm. Každopádně pane Anonym, díky za 500 korun český. Hele, ale neutrácej tady všechny peníze. Protože když utratíš všechny peníze tady, tak se budeš cítit druhý den ještě hůř. Ne, vysvětli ho prosím. No mám fire poker, ale co teď? Vysnul si dveře v místnosti s košíkem. Chceš mi jako říct, že jsem retardovaný? Nejlepší vtipy jsou ty, který musíš vysvětlit. No jako nemusíš, že jo? Hele, hele, buď je ten vtip tak špatný, že se nikdo nesměje, a když ho vysvětlíš, tak jsi furt za debila. Jo. A pak jsou vtipy, který prostě jenom vykládáš debilům. A není problém v tom vtipu, ale v publiku. Disovat vlastní mámu Virchamp? Já nedisuju svou mámu, jenom říkám, že sdílí karanténa memes o tofu. Já jdu zpátky nahoru, už mám ten fire poker. Ale kde je Tom, teda fakt nevím. Teď si furt natáčí. Kde je kurva Tom? Asi ve sklepě, tam bych ho hledal. Já už nemám co odevřít teďko, já už akorát já tam. Tom je ve sklepě. Okay. Zkusím fire pokrem tu díru. Tak jsem se zapomněl podepsal a neboj se, teď to jsou pro mě drobný, protože jsem na invalidním důchodu a mám se teď fajn, DD. Tak jestli takhle. Ahoj Vojto, před 2,5 měsícem se nám ztratil kocour a dnes ráno se nám konečně vrátil, když jsme si už všichni mysleli, že je mrtvý. Chci tím jen říct, že jsme dostali krásný předvánoční darek. To je dobrý. Tomu se říká Nesapači šťastný RNG. Je mi sympaticky, odkedy ho sledujem, Gachi Hyper. Přesně tak. Podle mě sleduje docela velký procento mužů kvůli tomu, že si přejí, aby byli aspoň z poloviny tak atraktivní a vtipný jako já. Charizmatičtí, to je to správné slovo. Kde je kurva Tom? Hail to the king, baby. Tady někdo... Tome? Tom, I didn't think I would find you. This is getting weird. Do you think the Easter Ripper is back? Hail to the king, baby. Oh, Tome, nemyslel jsem si, že tě najdu. Začíná to být divný. Myslíš si, že je vrah back? It looks like we're stuck here. All the doors are locked. Look, I found a key, but I can't figure out what it opens. Našel jsem klíč, ale neví, co odevírá. You take it. Maybe you can find the door. I'm going to go look for another way out. I'll catch you later. Tom je kinda sus, jako nebudu lhát, ty vole. Sice jsem ho nepřistihl při ventování, ale přistihl jsem ho tady dole ve sklepě, když jsou všichni ostatní nahoře. Nemá náhodou Tom tvojí košili? Má zajímavou košili. Keta si jík z toho práma, Melore dík ze 16, díky moc. On to ventnul do sklepa. A tohle to bylo, to bude nahoře podle mě. Klíč od dveří úplně na vrchu, asi nemyslím, že to budou ty úplně nahoře. Pračka už nefunguje. No tak ono tady všude už se nesvítí zase. Co to kurva bylo? Pomoc mi! Někdo tu je! Od druhý chlapy mají tu piči! Aha! Odevři to. O můj bože, Easter Ripper je back. To nemůže být pravda. Kokotek jí rozmrdal. Konečně ty vole mi splnil přání a zničil tu Danu. Myslím si, že tady jsem v bezpečí. Jak se odsud dostanu? No nevím. Jak jí vzala prostě jí kurva odříznu celou palici. To bylo metal jako prase, to se mi velice líbí. Absolutně zničená. Já už nemám páčidlo, to bylo na jedno použití. Tak.
Nyní se dostáváme do survival sekce této videohry, zdá se. Koukej, jak je ten králík tlustej, to bude určitě ten špekoun. What's this? Uvu, what's this? Otvírák na dopisy. Já jsem nenašel žádný dopis. To není Eastern... No, to není Easter Dipper, to je Easter Trapper. Jo, normální světlo. Circuit Breaker, nemyslím si, že to potřebuju. Německý otvírák, očividně. Já mám doma německý otvírák na dopisy. Teda, on to není otvírák na dopisy, no. To je replika. Tady musím projít celý, ať vím, co tady máme. Rozbitá lednice. Nic, ok, asi budeme muset jít dolů, no. Co mě jinýho zbývá? Pa, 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 pa. Co s tímhle s tím udělám? It's pretty sharp. Možná s tím vyšťourat tu díru? Nevím, co tam bylo, jestli tam je bylo něco, co by šlo odříznout. Možná ještě ten. Ty vole, ty vole! Já ho budu se oběhnout. Já nevím, jestli ho jde jako, jestli ho můžu zmlátit. Aha, dobrý no. To jsem si, já jsem musím zatáhnout, já jsem fakt retardovaný. Ještě, že je pomalej. Later, bitch. Later. Počkej. Ne. Bych se měl podívat do té místnosti, kde jsou všichni mrtví. Tohle to nemám šanci odevřít. Tohle to jsem lúto... Kurva! Jo! Dej mu! Já jsem aktivoval tu telku do píči! Dana je mrtvá a nemá hlavu. Počkej, něco je v její hlavě. Vajíčko! To si vezmu. To je čurák! Já bych si to měl jít savenout, ty vole, já chcípnu jinak. Já jedl fondu v šokoláde. Tohle je perfektní timing. Co? Co ne šokoláde? Dej mu jebu. Pojď, pojď. Ne ožech, ne burák máslo, ne nugát, ani marsipán, ani ne mar... karamel, ne griliáš. Já udělal kuk und... Vidím das zlatý kuku. Pojď, pojď. Augusto, a jak si to oslavím? Další šokoládou. Ah, dobrý, tady jsem v bezpečí. Kurva, já mám danger životy, jak se healuju? On tam je slyšet. Tam chodí, ale sem by se neměl dostat, protože tady bych měl být safe, to psalo. Tak, uloženo. Nějaký vůl zakopal auto na mé zahradě, ty, prosím majitele, co? Ať se ozve nebo ho jebnu lopatou, nebyl si to náhodou ty. On se mi snaží zabít skrz tu stěnu, Yasure, dík ze 4 kilečka za šokoláde, děkuji. No jo, klasicky jsem to rozmrdal, tu videohru. Pšt. Ticho, chat. Nesmíme ho triggernout. Zkusit tu díru. Co to za mnou leze? Hej, co to je za mnou? Jo, to je on je vidět ve spodním patře. On se glitchuje skrz patra. Čum!
vole, ale co teď, kurva? Já jsem se nepodíval pořádně do té místnosti, kde zabil ještě, tam musel zabít ještě toho druhýho. Dana měla vajíčko. On říkal, že ten původní vrah, že musel sesbírat všechny vajíčka, jako ty děti, který nahá. A tady není ta mrtvola. Tady jsem to myslím neprohledával. Nebo možná jo. Už! Do píči! Ty vole, děláš si prdel, on je vymáčku jak Jason. On mi dal velikonoční obětí. Takhle bych obejmul každýho saba na tadyhle tom kanále. Tak moc si mám rád. Každý z nich vymáčknu šťávy. Mě to hodí do hajzlu, to je klasická papit kombo hra. Tě vypne rovnou. Ok, mám otvírák na dopisy. Co by s tím šlo odevřít? Takhle utočí panda v Tekenu. Dopis? Chat, viděli jste někde v té hře dopis, vy idioti? Proč bych s tím odevíral dopis, když dopis? Za prvý v té hře nikde není. A za druhý... Dopis odevřete jí holejma rukama. Nebo je to ten... Nebo je to dole ten šuplík? Hail to the king, baby. Zkusil bych dát vejce do toho košíku v té místnosti za kuchyní. No, to není špatný nápad. Zvuk je zase nahlas? Jo, ono to bude, pečkej. Jo. Tu sušičku už jsem odevíral. Bartman, díky za 2 měsíce. Krieger, díky za 50. Nevím, kdo ti odjebal auto. Lidem jebe v karanténě, dělají různé věci teďko. Počkej, to není on, čo, třuji nám. Ve filmech se otevírá dopis nožem. No to je super, ale... Je tam. Potřebuje více vajíček. Já si myslím, že když se sbírám všechny vajíčka, tak něco budu mít. V Resident Evilu taky musel tu pásku přeříznout. Tak protože to byla ty vole, to byl flex tape, který byl oblepený okolo skřínky natěsno na 5x. To bys neurval jako rukou, nebo jo, překousal bys to, nebo přerval nech tam, ale trvalo by to 30 minut. Power is back on. Tady nic není. Tohle to pojde odevřít, chat. Sledujte. Boom! Slide mu dám jak do DMs. Magnet, na co ho bych mohl použít? No nahoru na tu díru. Samozřejmě, že nahoru na tu díru, na co jinýho bych ho kurva použil. Tony Salieri, vítám vás. Bioshock, díky za Prima, díky moc, kamaráde. Magnet použij na dopis. Chat, podle mě některý z vás, vy normálně jste chodili na zvláštní školu. Klíč. Legendary key a ten je odkuď. Ok, kde ještě jsou zamčené dveře? Ve druhém patře byly jedny zamčený, že jo?
Já mám jeden život, ale furt, abych potřeboval najít nějaký léčení, ale já si vsadím, že v téhle hře nic takového není. No i když to je píčovina, to by tady nebyl ten stav. Tady je to bylo. Ale, kurva. To je Alfa, on to jede bez lecení, Kod Gamer. Tady jsem žádný nenašel, ty vole. To je klíč do Primulový restaurace Lul Lul Lul. A dost, vole. Zápisek. Velký králíček nás sleduje. Jeho černý oči mě sledují kamkoliv se hnu. Vždycky sleduje. V noci slyšíme bordel, který přichází ze stěn. Na poprvé, co jsem je slyšel, jsem byl šťastný, protože jsem si myslel, že to byla maminka a že mě přijde zachránit. Ale nebyla. Když začal řev, ostatní si schovali svoje uši, ale já jsem se snažil poslouchat. Dal jsem svou hlavu ke stěně a zadržel jsem dech, ale bylo jedno, jak moc jsem se snažil. Nerozuměl jsem, co říkají. Řvali a brečeli. Není to maminka, ale zní to jako dospělej. A znějí smutně. Opravdu smutně. Vzal je králíček taky? Dana is dead. Ty vole, on je furt naživu? Help me find an exit. Ty koko, ten ho úplně rozmrdal. Fatality. Is he gone? No, tenhle cápek je gone definitivně. Králíček? I don't think so. Co tady ještě je? Wait, moment. Něco tu je. Černý světlo. Máš černý světlo. Stupidní černý světlo. Co s ním budu dělat? No, někam bych ho dal, kde není světlo. A mohlo by to ukázat nějaký nápis, který není normálně vidět. Někde nahoře byla žárovka, že jo? Kde je Tom? Já si myslím, že jako je celkem jasný, kde je Tom. Černý světlo je UVčko, no. Nás tady do něj nestihl dát vajíčko. Tom je momentálně v kostýmu. Tak jdem nahoru. Pa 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 pa. Tom určitě sedí venku a dává si bong. Tome, ale my se bavíme o tom vrahovi, ne o tobě. Odhalilo to něco? Otazník? Sperma! V obrovský množství. Stará krev, která je za tadyhle s tím kabinetem. To bych měl šoupat. Ale. Čau, tady posílám další Báďo, chtěl bych se zeptat, jestli je worth it kupovat ty anti-blue light glasses, mám pocit, že už si to říkal, ale moje paměť je horší než karanténa, sorry. Hele, od té doby, co je mám, tak prakticky nestreamu bez nich, protože jsem prostě začal mít hrozně suchý oči a citlivý na světlo a tohle to s tím opravdu hodně pomohlo, takže já už teďko jako fakt nedám pár hodinů kompu bez nich. Takže za mě jako... Mně to pomohlo, no. Já můžu sjet až dolů? Ride the spiral till the end. Můžeš si nastavit redukci modrý na monitoru, můžeš si nastavit i noční režim na monitoru, to všechno jde, ale nepomáhalo mi to tolik. Co to kurva je? Já jsem sjel do vanovýho dungeonu. Gnom, který mlátí slepice, aby táhnuli vajíčka.
A tady je králíček. To je Daisy z Duma, se vsadím. Tohle to je Pulp Fiction Dungeon. Tady někde bude pan Otrok. Zde bylo, zde je tohle Tomova sbírka. Tohle je zamčený. Já potřebuji nějaký healing. A, tohle to jsem odemknul. Dopíč, o můj bože, ta póza, ve který, o, tak to ti jebe. Bude mi asi špatně. Zápisek. Blondětá holka je pryč. Gracie se nepřestala dívat na toho velkého králíčka na stěně. Randy říká, že ty čokoládový vajíčka, že se nám chce spát po nich. Dnes nebudu nic jíst. Randy mi řekla, že si zapamatuju tadyhle tu písničku. Nevím, co to znamená. Zapsal jsem si ji. 8883553121210108. To je nějaká kombinace k něčemu definitivně. Možná safe, možná na pianu. Nějaká kombinace jako v Resident Evilu, že musíš zahrát něco. Savík. To jsou věky těch dětí. To je taky možný. Třeba prostě, třeba ty děti unášel v pořadí, aby složil lid tape. Lano? Ano. Mám lano, teď to můžu ukončit. Kyblík na sraní, jasný. Myslím si věc? Kde? V téhle místnosti? Chtěl bych být takhle znásilněný. Night Owle, to, co jsi si teďko napsal, je oxymoron, protože nemůžeš chtít být znásilněný. To je doslova proti tomu základu znásilnění. Tady je co akorát ten note, to nic jiného není. Ten šuplík ještě můžu zkusit tím nožem. Dělám si prdel, 7777777777. Náboje do pistole, pistol amo. Já nemám malé pistoli. Stačí najít pistoli a prostě ho zastřelím. Ve skleníku byla pistole, jenže to byla brokovnice, čet. No a? Čet, tohle to je zásobník do pistole. Jak tohle to asi dám do brokovnice, vy opo lidi? Do píči. Já nevím, jestli jsem ho slyšel. Já jsem retard, proč jsem vylez?
Jako někdo tam definitivně chodí. Ta prdel pozná středověk. No nic, nezasmál se svýmu geniálnímu vtipu, žádám o refund v souladu se zákonem o pěstitelství řepy. Borkure, já jsem se nezasmál, sorry. Ale prostě jako, ty jsi tam dal tu číselnou sekvenci, abych si ji pamatoval, Breakboomy teďko v donatu. A pak jsi tam prostě dropnul sedmičky, no. Mrdám to, jdu ven, ty vole. Počkej, to jsem ve sklepě, jo. Co teď? Mám lano, co s ním mám udělat? To už jsem lootoval, proč to má furt ikonku? Ty víš, co máš dělat, D-Doomer. Otevři s tím lanem dopis. Vy jste fakt retardí. No má je... počkej, já půjdu ven na zahradu. Tam byl strom. What the fuck, co je tohle? To tady nebylo. Tomová kamera je rozbitá, ale páska tu furt je. Možná můžu zjistit, co se s ním stalo. Nahoře je ta telka, já si můžu přehrát to jíhle z tu kazetu. Tady dopis už jsem četl na stole. Má také dík za 5 měsíců, děkuju. Potichu, pšt. Uložil bych si to, souhlasím s tebou. Mám pocit, jak kdyby někdo držel ty dveře. On mi zablokoval safe. To je zmrt. Oh shit. Pomoc mi, pomoc mi, pomoc mi, pomoc mi. Tak to je krásný, ty pičo, to je prostě nádherný. Do piči. Pavouko Králík. Kde byl... Já teď nevím, kde byla ta televize. To bylo tady? Tady ve té vedlejší místnosti. TVL dřív uměli dělat hry ne jako teď, smiley face. Víš, že tady ta hra je doslova... vydaná včera, že jo? Jak zmást boomera, krok číslo 1, udělej retro vypadající hru. Krok číslo 2, profit. Televize je v obálce. Ale hovno, vole, někde to tady kurva je. Tak, let's go. Co se stalo s Tomem? Co dal do piana. Jednou jsem byl na chlastačce u bývalý a usnul jsem večer v ložnici s její nahou mámou, takhle divně jsem se ještě necítil jak druhý den ráno, když jsem se probral obejmul jí a řekl jí zlato. Co? Co jdu savenout? Tento příběh se nestal. Borkure! Už nebude refund, tak se alespoň lekni, no, ale běda ti, jestli mi padne svarta. Ne, ne, nemáš zase takový štěstí. Kde je Tomovo tělo? No právě že není. Tom je, vole, v tom zasraném outfitu, se vsadím. To je úplně jasný. Kde jinde by asi byl? Tom byl sus celou dobu. Tebe neserou ty animace těch dveří? Serou mě asi jako ta retro PlayStation grafika.
k tomu prostě patří. Kde bylo to piano, chat? Ty vole, teď vůbec nevím, kde bylo to piano. Bylo někde na tomhle patře, si myslím. Bylo v domě? Děkuju. Let's play the piano. Make it sound like a home theater. Ah! Já ho obejdu. Aha. Sík jsem to. Kde byla ta skříň? Já vůbec nic nevidím. On odevřel tu skříň vedle. Hele, v pátek bych jako zahrál Visage, protože vychází celá verze, ale já si to zahraju až v sobotu. Protože... Chat, má tady ještě měsíc 31 dní nebo 30 dní? Pro 30. vychází Little Hope od tvůrců Until Dawn. Takže 31. bych dal Visage, uděláme celohororovej víkend zase. Takže v pátek zahrajeme Little Hope, asi na jeden zátah, protože si myslím, že to bude stejně dlouhý jako Man of Medan, bohužel. Takže takových 5 hodin a pak 31. plnou hru Visage. A tu budeme hrát i v neděli, jestli bude dobrá, protože má mít nějakých více jak 10 hodin. No to mrdá Maru ven už. S Radovanem? Já si nemyslím, že Radovan přijede, protože už tady byl tadyhle ten měsíc, plus jsme měli party, já si myslím, že nebude mít čas. 31. je tvář Twitche, ta je prvního. Taky budou opatření. Ale jak to nevadí, tak on sem jede pracovně, že jo? Kam jsem to chtěl jít? Jo, jasně, do toho, k tomu piánu. Hail to the king, baby. Do piče, kde bylo to piano? Jo, aha, ono to jde odevřít. Ty musíš zahrát, ty vole, tu melodii z toho čísla. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Já nevím, jak se hraje na piano. To bylo... Jak je ta kombinace? Hmm.
počítají ty černý. Co? Odleva počítej s černýma. OK. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 8, 8. 3. 5, 5, 3. Deset, osm. I'm a god gamer! Nejistě. Yo, Freezy, díky za 41 měsíců a za hosting. Čau, es, Freezovi diváci. What up, homies. A... Hrajeme hororovou hru, která je docela nahlas, doufám, že si ji užijete, je to retro horor a veliká sranda opravdu, velice brutální. 29. ještě vychází Watch Dogs. Jo, ale tam budu mít dřívější přístup, takže chill. Výborně. Už všichni odešli, sorry. Tak já tam zapnu to lolko, ale kurva, za chvilku. No to je skvělý, a co teď jako? Díky Dragone za 9 měsíců, Vidi díky za 2, Borkure díky za 5 kilčo. Děkuju šéfe. No ještě furt mám to lano, to by jako bylo asi dobrý využít, že? Hail to the king, baby. Já si myslím, že by šlo možná strhnout tu skříň nahoře, jak za ní je ta díra. Tak by šlo strhnout tu skříň lanem možná. A ještě mám furt otevírák na dopisy, takže ještě tady někde bude nějaký šuplík, který půjde otevřít. V kameře nic nebylo, v kameře byla kazeta, to už jsem si přehrál. Mods. Jeden permaban do chatu. Easy. A co pak tu ta, co pak to máme v té díře? Ty vole, to je průlez. Haha, Silent Hill 4. Ty vole, a je to i na hajzlu, kámo, to je Silent Hill 4. Ještě abych měl přibitý dveře řetězem. A je to jasná reference. Nothing here. Toaletní papír, jsme ready na pandemic special. Kurva, nic to není. Teďko bude escort mise, druhá půlka hry, no. To je ten realiťák, on tady byl celou dobu. Další vajíčko. OK, egg. Tady by mohl být nějaký healing, přece jenom. Legendary bandage, eh? Nice, jsem fajn.
You're saying that you're fine, but you're not really fine. They ask you how I feel. Čau, Katrinik, za 50. Já se taky miluju. Druhou půlku hry budeš hrát za jinou postavu, abys to viděl i z druhé strany. Ne, Last of Us 2 reference na konci října 2020. It's making me cringe, Dutch! Jdeme dát to vajco a musíme dolů. Ještě bych si to zrovna mohli savenout. Kolik mám? Chci si to savovat, když mám dvě? Asi jo. Já vždycky využiju všechny savey a pak se lituju, že už nemám žádný další save, co se mi stalo při posledním průchodu Resident Evilu. Jedničky. Jak tam pak jsou ty hunteři a ty oživlí červený zombíci. Tak. Teďko dáme vajíčko do košíku, to budeme mít 3. Takže jediný, co mi zbývá, bude možná to vajíčko toho tlouštíka, který nás najmul. Protože toho tam sice rozmrdal, ale vejce v něm nenechal, protože odešel rychle. Tady to bylo. Jedno chybí, no. Fuck. Ty vole, kam to mohl dát? Asi týden zpátky jsem se tě ptal, jestli bys zahrál někdy Killing Floor, ale neodpověděl si mi, tak se ptám znovu. Ale mě Killing Floor vůbec nebavilo, když jsem to hrál jedničku. Mě tam nesedí vůbec movement ani gunplay. Já to nemám rád. Když to nefunguje. Počkej, chat, kde on umřel? On ho rozšlehal na sračky někde... Tady v druhém patře? V místnosti za Danielou Drtinovou. Ty jsi čurák. To bylo u té televize, jak jsem se tam schoval pod postel. Kurva, ale to nebylo tady. Aha, už je oběšenej. Gary je mrtev. To bych nečekal, no. What's this? Další vajco. Díky. Tady je nějaká kombinace 181, ale nevím, jestli to budu potřebovat. To je 187 a ne 181. Možná. Tohle to by mělo být poslední vajco. To znamená, že mě podle pravidel té hry musí teďko nechat odejít. Jsou tam 4 vajíčka. Odevři exit, ty kurvo. Co mám teďko dělat? Je tady něco, co jsem ještě neskontrolovala?
Řekl možná. To je furt zamčený. Já nevím, co teď. Ještě potřebuješ zlatý kupon. Fonkův zlatý kupon. Já půjdu ještě do sklepa asi. Ta hra je tak 300 let stará. Retro grafika rovná se, musí to být staré a ne stylizace, protože to dělali dva lidi. Mao? Někde by tu ale měla být pistole určitě. Ne, neschovávej se. Pračku jsem otevřel. Tady už nic není. Kdyby je Power Drill Massacre? Seru na Power Drill Massacre, to je hrozná hra. Nevím, jestli tady něco nebylo. To fakt, tohle nebylo otevřený předtím, ne? Wait, teď je otevřeno. Ah, shit. Co to kurva? Ty vole, Hawkinsi. Šestko. Tady krtek jedna. Přepínám. Krtku jedna, tady hotel šest. Ztrácíme tě. Nice. Tady byla ta brokovnice. To znamená, že už ty vole, jsme blízko. Do píči. No jistě. Tom? To je reveal, panečku. That's right. It was quiet. Innocent, Tom. Harmless. Walk all over him, Tom. Mama's boy, Tom. Well, I did. I killed them all. But why? To avenge my brother. Anthony wasn't the Easter Ripper. I was. He turned himself in to save me. I thought I could control the urge to kill, but it's back. And now, I'm going to kill you! Ty pičo, ten to procítil. Kde ta brokovnice? Kde je ta brokovnice? Tady je. Ona nejde vzít. Rozebej ho. Já se na to můžu vy... Já myslím, že přestane a on ještě tam má zadribloval s tou hlavou jak černošský basketbalista. Piča. Ta brokovnice tam je, ale je za krabicema. Ono se k ní nedá dostat ani odsuď. To je safe. Já nevím, kurva, teď nevím, který safe je ten můj poslední. Jo. True baller test. No. Tohle je ta poslední nebo předposlední? To je stejná hra jako od vývojářů Nun Massacre a Get Out of the House. Jo, Puppet Combo, no. To je jejich první... která vyšla na tom, na Steamu.
Musíš najít tu pistoli. No, možná musím najít bouchačku, jinak ho nedám, no. Já nevím. Teď jsou jenom dvě, takže ještě musím pro toho blbečka nahoru. Já nevím, jestli jako poje vůbec zbít tím pohrabáčem. Stay out of the house, jak je na Steamu. No ono tam je, ale myslím, že to nikdy jako nevyšlo. Naposledy jsem koukal, ono tam bylo už, když jsem to hrál jako rok zpátky skoro, ale nemělo to cenu žádnou, nešlo to koupit. Prvně vem tu brokovnici a pak běž ke dveřím, jenže on sám objeví, tak jako tak si myslím. Že já než dojdu k té brokovnici, jak se aktivuje ten spawn. A tak jako zkusím to, no. Vedle Dany tam nic není. To je ten její mikrofon. Ten už tam je celou dobu. Pojď, pojď. Poslední vajco, kamaráde můj. Tak jdi vzít tu broku, než tam dáš to vejce. No ale... To nebude. Protože dole se to odevírá teprve, když tam dáš všechny ty vajca. Tak. Teďka potřebujeme dolů. Ta díra v podlaze, to už jsem udělal. Tak před cutscénou. Chat normálně vy jste fakt, ty vole, retardovaný s tím backseat gamingem. Tady spawné, já mám 3 životy, na 3. ránu mě prostě už zabije. Tím páčidlem ho asi těžko stunnu nebo něco takovýho. Ta brokovnice je... Tadyhle. To nejde obejít ani rozbít. A jde to obejít, já jsem jenom kretén. Yes! 4 náboje, tak to stačí. To je obyčejný člověk, ty vole, to nemůže přežít. Ta pojď ti sračko. Tom? A musím zamířit. To bude ta horší část, ho trefit. Co ti jebe? On to prostě ustál. Kurva! Já nemůžu! Bráško, ty píčo, to se tak debilně otáčí. Ono to má momentum, takže ty se otočíš trošičku a chceš to zastavit a ten jim jede dál doleva. Kurva!
LOL, you died. LOL, LOL, you died. To je jak Resident Evil 3. Tam myslím, že to nemá momentum. Ty pičo. Ten first person, ten je jenom na koukání, ten není na střílení. Teda, já nevím, já jsem neskoušel střílet. Tak, děkuji. Jako, aspoň vidíme všechny death animace, to je pravda. Žoldáku, díky za 5000, děkuju. Když trefím všechny ty 4 broky, jak to podle mě... Když trefím všechny 4 broky, jak by to mělo být v klidu. Kde byl ten košík? Nej. To je ono. Let's go. I'ma fuck you up now. Drž hubu. Tak, zpátky do dungeonu. Ještě jedny dveře v dungeonu. Musím být rychlej, ta stamina vydrží docela dlouhou dobu, tam jde akorát o ten aim, který je pěkně divný. A jdem na to, baby. Teď chcípneš, rozumíš? Ty vole! Jak má plejty, to jak hraje ten Warzone. 3. To si děláš prdel, ne? Bráško! Pojď! Yes! I did it. Koko, 4 náboje z broky a ještě k tomu ten skurvisin. To mě poser. You can't kill me. I'm the Easter Ripper. To je Billy ze začátku. Přišel sežrat duše dětí, který zabil.
tak tohle z toho bylo pěkně divný finále, ale jako co jsem čekal. Tak teď nevím jako co zabilo Toma, jestli moje čtyři broky a pohrabáč, anebo všechny ty děti, který ho zabili.